Dobrý den. Já jsem za vámi přišla z trošku jiného světa. Ze světa, kde je skoro všechno možné a kde zažívám zázraky každý den. Přišla jsem totiž ze školky, která se jmenuje Safírka. A v naší školce se inspirujeme filozofií Reggio Emilia. A právě to bych s vámi ráda sdílela skrze příběhy našich dětí. Když jsem se úplně poprvé ocitla ve školce Reggio Emilia, tak jsem si připadala jako v pohádce. Přišlo mi, že jsem vstoupila do fantastického světa. Bylo tam spousta krásných věcí. Hned u vchodu mě zaujal plánek stroje na výrobu mídel. A v chodbě byla krásná výstava, která se jmenovala Kvetoucí sloupy. A když jsem vešla do třídy, tak jsem našla děti zabrané do nejrůznějších projektů. Jedna skupinka experimentovala s mícháním barev do skleniček, další skupinka, to byly asi pětiletí kluci, tak pracovali na výstavbě letiště podle vlastních plánků a náčetků. Všude kolem sebe měli rozložené různé knihy o leteckém provozu a fotky letišť z různých zemí světa. A úplně nakonec jsem přišla ke světelnému stolu, který mě lákal už z dálky, protože tam děti kreslily nádherné barevné tvary. A dozvěděla jsem se od nich, že kreslí vůně. Kreslili vůně různých květin a měli v plánu z těch kreseb udělat plakát pro místní květinářství. Tohle mě přišlo naprosto úžasné a tenkrát jsem si říkala to, co k mé radosti říká hodně dospělých u nás ve školce. A říkala jsem, že bych chtěla být zase dítětem a chodit do téhle školky. A chtěla bych vás poprosit, abyste si to zkusili na chvilku také představit. Abyste si na chvilku představili, že jste zase malí. Že jsou vám 4 roky nebo 5 let. A zkuste si zavzpomínat na ty skvělé nápady a myšlenky a vynálezy, které jste tenkrát měli. Bylo vám umožněno je realizovat? Tváříte se hodně zamyšleně. Já o tomhle často přemýšlím právě, protože pracuji s dětmi a přemýšlím, co mohu udělat pro to, aby děti ty svoje myšlenky zrealizovat mohly. Protože si myslím, že právě díky těm novým myšlenkám a nápadům se můžeme posouvat dál a můžeme měnit sebe nebo svět okolo. A přijde mi, že děti tohle přirozeně dělají a že v tom můžeme podpořit. Jak říkal Honzík od nás ze školky, až budu velký, tak dosáhnu až na mraky a až úplně do vesmíru. Mám tady pro vás na ukázku kresbu 3leté Libušky. Určitě jste takové podobné kresby už viděli. A mám na vás teda další otázku. Tentokrát vás poprosím, abyste zvedli ruku. Kdo z vás rád kreslí? Super, to je vás docela hodně, to vypadá tak aspoň na 1/3 nebo 40%. A ptám se proto, protože když tuhle otázku položím ve školce, tak rádi kreslí úplně všichni a můžou se přetrhnout, aby mi nakreslili nějaký obrázek. A myslím si, že je velice důležité, jak na ten obrázek já reaguju, nebo jak my dospělí na ně reagujeme. Když přijde Libuška tady s touto kresbou, je u ní pro mě dost těžké na poprvé rozpoznat, co by to tak mohlo být. Tak když jí řeknu, je Libuško, co jsi to nakreslila, pojď mě to ukázat, napíšeme to tam, tak se dozvím, že Libuška nakreslila naše hřiště a že tam máme krásně zelenou trávu a cestičky a že tam ráda jezdí na motorce a ráda si tam hraje. A Libuška bude kreslit dál a nakreslí spoustu obrázků, a časem bude kreslit třeba tak jako 4letý Lukášek z vedlejší třídy. Tady máte naprosto propracovaný plánek toho, jak se stavila školka. A máte tam přesně popsané,
kde je to natřené, kde tryská voda, kde je anténa, kde se bagruje. A na tomhle obrázku jde hrozně krásně vidět, že děti kreslí v tomhle věku především to, co o těch věcech vědí, a ne ani tak to, jak ty věci vypadají. A pro mě tyhle kresby jsou úžasným vhledem do jejich světa. Můžu se víc dozvědět o tom, jak přemýšlejí a o tom, jak ten svět kolem vnímají. A právě proto znovu přemýšlím nad tím, co mohu udělat pro to, aby tvořili dál, abych je podpořila. Co mohu udělat pro to, aby ty nápady realizovali. Takže když ke mně ve školce přijde takový Toníček s kamarádem, že chce postavit raketu přes celou třídu, tak mu neřeknu, že to není možné, nebo že tady na to nemáme místo, nebo že nemáme čas, ale zkusím si s ním sednout a zeptat se, jak to chce udělat, co k tomu bude potřebovat, jak mu s tím můžu pomoct. A společně se můžeme ponořit do studia literatury o vesmíru a o vesmírných tělesech. A můžeme o tom diskutovat a můžeme začít stavět, zapojíme do toho rodiče, protože na takovou raketu budeme potřebovat spoustu materiálu. A zanedlouho se stane to, že vesmír budeme mít ve třídě a celá naše třída bude plánovat cestu na měsíc. A tady během tohoto projektu se děti naučí spoustu věcí. Nejde jenom o to, že si mimo děk zapamatují všechny názvy planet a vesmírných těles, což oni si určitě zapamatují, ale naučí se jít za svým cílem a realizovat svoje myšlenky a zažijí to uspokojení, ten úspěch z toho výsledku. Taky se naučí komunikovat a spolupracovat, protože to budou dělat ve skupině a budou muset obhájit svůj názor nebo respektovat toho druhého. Naučí se zručnosti, naučí se vlastnostem různých materiálů. Ale hlavně se naučí to, že věci jsou možné, když se chce. No a když jsem tohle posledně říkala jednomu kamarádovi, tak mi na to řekl, no jo, ale co já s tím jako rodič, já si přece raketu doma nepostavím. A já jsem říkala, jak to, že ne? Musíš hlavně přemýšlet o tom, jak je možné to udělat, a ne o tom, proč to nejde. Protože máš spoustu možností. Raketu můžeš zmenšit, zvětšit, můžeš ji postavit na terase, nebo ji můžeš udělat jenom jako celý váš dům může být raketa a váš byt nebo váš pokoj je jenom ovládací kajuta. Stačí se zeptat dítěte, ono to určitě vymyslí, jak to jde dělat. A někdy jim prostě stačí dát jenom prostor. Tady Filipek s Matýskem stavěli dopravní síť z vršku od Demižonu. Úplně se to nedařilo, protože ty silnice se různě hýbaly, když do toho narážely ty auta, takže nakonec jsme to s paní učitelkou vyměnili za permanentnější dopravní síť z lepících pásek, která se teďka rozprostírají vlastně po celé třídě. A doposud tady tu dopravní síť využíváme. To vás mohu ujistit. A někdy, třeba v zimě, zase stačí, když zhasneme světlo. Protože světlo samo o sobě je úplně fascinující a dá se s ním experimentovat hodiny, týdny, měsíce. Tady zkoumáme, jak se zvětšují a mění stíny pod lampičkou. A u světelného stolu jsme zase úplně propadli žlutým zvýrazňovačům, protože jsme zjistili, že při modrém a fialovém světle fosforeskují ve tmě. A když dáte dětem čas, tak oni na tohle všechno přijdou sami. A je to pro ně ohromný zážitek. Další obrázek, který vám ukážu, se týká tříletého Matýska a Jáchymka. A postavili vysokánskou věž ve třídě a chtěli by postavit ještě vyšší. Jak byste to řešili? Zkuste popřemýšlet. Co byste udělali pro to, aby ten nápad mohli zrealizovat až do konce? S
jsme v přízemí. Tohle nemáme, ne. No, naše paní učitelky donesly žebřík. Takže Matýzek s Jáchymkem měli velkou radost, protože postavili nejvyšší věž ve svém životě úplně sami. A to, že to zvládli sami, je pro ně hrozně důležité. A do školky se snažíme taky vtáhnout rodiče, aby nám něco popovídali nebo nám něco ukázali. Tady jedna maminka povídá dětem o tom, co to znamená být paní zubařkou a jak se mají starat o zoubky. A k tomu se nám nesmírně hodily i rentgenové snímky zubů jednoho tatínka z vedlejší třídy. A tady ta účast těch rodičů tomu dodává ve školce úplně nový rozměr. Jednak ty děti jsou na to strašně hrdé. A jednak ty rodiče se stávají součástí té školky. Takže se snažíme i díky nim vtahovat co nejvíce příležitostí a podnětů pro děti právě do školky. A protože děti tady tyhle všechny nové informace a věci nasávají jako houba, tak nám nestačí být jenom ve školce, ale chodíme i ven. A nemyslím tím jenom dětské expozice v muzeích a předškolářské programy. Ale úplně ze všeho nejzajímavější je ten opravdický svět. Takže se chodíme třeba dívat na letiště, jak to tam funguje, nebo jak se loví na Vánoce kapříci, a nebo s dětmi jdeme nakoupit na zelený trh na podzim, aby jsme viděli, co všechno se urodilo. Určitě jste někdy zažili s malými dětmi tu situaci, že jste si pro ně něco připravili, chtěli jste jim třeba něco povídat a jejich dotazy vás odvedly úplně od tématu. No, takhle jsme si právě posledně s paní učitelkami připravili mikroskop a lupy, že budeme zkoumat brouka roháče a jeho jednotlivé části. A celková diskuze se odebrala někam úplně jinam, protože nejzajímavější byly otázky typu, jak ten roháč žil, jak umřel a proč umřel. A když já se tomu jako dospělý otevřu, tak se můžu s dětmi vydat na nepoznané cesty a až do hloubky poznání. A podobně to napsal Giorgio Gaber z Reggio Emilia, který říkal, nesměřujte k již známým cestám, ale pokud opravdu chcete učit, učte kouzlo života. A myslím si, že to je ze všeho úplně nejdůležitější. To nadšení a ta radost, kterou můžeme v dětech podpořit, tu radost toho objevování a stvoření z těch nových nápadů. A máme i příležitost to s nimi sdílet a vydávat se na ty dobrodružné cesty spolu s nimi. Pokud chci ovšem tady takovýmhle způsobem učit, tak se musím smířit s tím, že nebudu vždycky všechno vědět nejlépe a s předstihem. Takže posledně se mi stalo, když jsme vášnivě diskutovali o dinosaurech, že mi bylo důrazně řečeno, že stegosaurus není vůbec nebezpečný, protože je to bíložravec. Takže stravu dinosaurů jsem si musela opravdu dostudovat. A musím uznat, že celé to téma je fascinující a že mě nadchlo stejně tak jako děti. A právě tím nadšením a tou radostí si myslím, že můžeme podpořit ten jejich ohromný potenciál. Věřím, že se z nich stávají lidé, kteří vědí, že mohou měnit tento svět a mohou vymýšlet věci, které tady ještě nikdy nebyly. Věřím, že se z nich stanou bytosti, které mohou změnit naši budoucnost k lepšímu. A moc se mi líbila myšlenka Clifforda Stola z jednoho z nejstarších TEDů, který říkal, pokud chcete vědět, jaká bude naše budoucnost, neptejte se,
prognostiku, neptejte se věžců, běžte se podívat do školky. A tímto bych vás ráda pozvala k nám. Děkuju.